když mluvíš o demokracii, viděl si Vávru v DVTV Veselovskýmu celkem nám Actually, to by, na to bych se možná rád kouknul, čoveče. Na to bych se možná rád kouknul. Já Vávru sleduju na Facebooku. Vávra o cenzuře na sítích. Nejsme kremloboti, blokujeme jen ty, kteří se chovají jako hovada. Docela mě zajímá jeho názor. On, Vávra je takový konzervativec, který občas ze sebe dostane i něco, co dává smysl. Jo? Vávra není konzervativec, ale kokot. Uh, no, um, jakoby, dobře, jdeme, jdeme, zjistit, jestli je k... nebo ne, jo? Jeden ze zakladatelů a zároveň předseda správní rady společnosti pro obranu svobody projevu a také videoherní designer a spoluzakladatel studia Warhorse Daniel Vávra. Dobrý den. Dobrý den. Cože to řekl? Jeden ze zakladatelů a zároveň předseda správní rady společnosti pro obranu svobody projevu a také videoherní designer. Společnost pro obran... obranu slova projevu. Aha. Nevěděl, že má. To neznáš, ne, neznáš. já vím, že je aktivní, že jako dělá aktivní kroky na poli svobody obrany, že se snaží prostě zamezit tomu, aby naše vláda cenzurovala nebo prostě vypínala jakýkoliv weby. Přijde mi, že celý, celý to začalo tím, že mu Facebook spazal pár statusů, <laughs> celá tady tato aktivita, ale nevěděl jsem, že založil vyloženě organizaci. Stop cenzuře. Tohle heslo provází vaši petici proti omezování svobody slova na sociálních sítích už nějakou dobu. Je potřeba bránit svobodu slova v Česku? Uh, mnohem víc, než když jsme začali. Triko Můžu... 1984. Já se pojevu. Ach, jo. Prostě chceš působit inteligentně jako jeden z těch, co jsou konzervativní a zároveň rozumní. Jako protipol prostě těch podle jejich slov liberálních retardů, nebo taky liptardů, jo, a pak si vezmeš prostě tričko, který, který úplně to samé heslo, co ti dvouzubí dementi na náměstí. No pan Vávra má dojem, že když umí dobrý hry, tak umí všechno. To nevím, hele. Takhle bych ho nedefinoval úplně. Asi tři roky ta petice začala a vlastně ta situace se úplně diametrálně změnila, že vlastně je to mnohem horší, než jsme si mysleli, že bude vlastně. No, myslím. Hmm. Tohle, co vám teď ukážu, je příspěvek Společnosti pro obranu svobody projevu z loňského srpna. A tam se píše, množí se nám tu provokateři a trolové, kteří bez zájmu o věcnou diskusi přicházejí jen urážet a nadávat podle módy poslední doby. Oh, no, Když no, chceš no. slovo a nemáš vlaječku, tak si kremlobot. Tyto hloupé urážky názorových oponentů špiní diskuse a nebudeme je už tolerovat. Oh, no, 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 no. Cítím nějaké pokrytectví. Takhle to v praxi vypadá, když hájíte svobodu slova? My máme hnedka první prohlášení, máme to, o co nám jde. Klasický argument, že když někdo někoho smaže na Facebooku, jako, nebo smaže, zablokuje, aby mu tam pravidelně nechodil tapetovat věci tohoto typu, je, že to je omezování svobody slova není. Je to asi stejně, jak kdyby mě někdo chodil. Už je rozhozený, ty vole. Vesilovský zase zasadil tvrdou ránu, klasický, Klasik Vesilovský. ke mě do bytu nadávat a já jsem ho nepustil příště do bytu, no, uh, je velký... Dělám, roz... no, sociální sítě jsou na stejné rovině jako váš byt? Uh, já si myslím, že když někdo jako, když někde má fungovat uh, debata ve smyslu, že my někde co napíšeme, někdo nám to komentuje, když nám tam každý den napíše vykreténě a uh, tak jako a tu diskuzi tím jako snížit na ten úroveň, tak je náš problém, že to dělá velký rozdíl, když to dělá ten správce té sítě, nebo jako ten majitel té sítě, řekněme. Já, já ty vado, jsem myslel, že tam udělá tu analogii s tou hospodou. Vždycky říká tady tyhle ty věci, když někoho zabanuje na svém profilu, že to je jako kdyby si vyhodil někoho od svého stolu v hospodě. Že se tam prostě bavíš s lidma u stolu a přijde někdo a začne ti tam do toho řvát. Jako opravdu v tom nevidím žádný rozdíl. My jsme si na to dokonce dělali takový menší průzkum a 80% lidí to vnímá naprosto stejně. Prostě je veliký rozdíl, když jste dominantní platforma, kde 80% dospělých obyvatel voličů země o něčem diskutuje a vy... On si myslí, že Facebook je dominantní platforma. Ovej, počkej. Facebook je dominantní platforma v Česku. Já furt žiju v té bublině, že doma, dominantní platforma je Twitter, protože teď používám víc Twitter, ale pořád Facebook je o dost víc. Selektivně velké části těch lidí mažete plošně příspěvky nebo jim znemožňujete se vyjadřovat na nějaký témata. A je velký rozdíl, když někdo Já přijde můžu... k Františko Jomáčkovi na zeď a napíše mu, že je kreten. Tak jako myslím, že chápeme ten dopad toho. Uh, Já jsem myslel, že, že jako bavíme se tady o jako jedné jako z občanských svobod, o svobodě slova. Měl jsem pocit, že je nedělitelná z principu a že prostě jako, ale vy teď vlastně říkáte jako takhle svoboda slova, ano a takhle už ne. My říkáme, že každý má právo říkat si, co chce. Nejsme absolutisti, to znamená platí tady nějaké zákony, platí tady svoboda slova končí tam, kde začíná svoboda druhých, to znamená, když někdo bude já nevím, o někom šířit lži prokazatelně, tak ten někdo se má druhý se má právo bránit u soudu a je to naprosto v pořádku. Jenom pardon, a neberte to osobně, jako když někdo napíše o vás nebo o mě, že jsme kreténi, jako... To není to, to jako je jeho názor, to Subjektivní takže to je po, pořádku. Ale no, to ale... nespadá z vašeho pohledu pod uh, svobodu slova? Svobod. No, podstatně kde to budete, jako kdo a kde, to bude jako mm, omezovat, že uh, pokud někdo k vám bude každý, za váma každý den chodit a bude na vás ječet, že jste kretén a opravdu vás bude tím jako stolkovat a obtěžovat, tak asi se shodneme na tom, jako naprosto s tím nemám <laughs> žádný problém, když, když nějakým způsobem se při tom budete bránit. A jenom v tom, v té citaci je použité to slovo kremlobot, nebo že jdete, někdy vám píšu, že jdete na slovo na ruku Já vůbec růzku. nevím, kdo tohle psal a vůbec vlastně ani nevím, že to existuje. Takže jako a uznávám, že vlastně jenom pardon, je to, to lehce, lehce. To je, to je dost jako ne, zvláštní ne, argumentace. Tak je nás tam víc, to, ne, ne, já sociální spíše nespravu, ale jako Aha. uznávám, že tohle ve, ve své způsoby to působí lehce paradoxně. Ale nemyslím si, že je to něco jako k nějaký sáho diskuzi, je to prostě, jestli chcete mít někde debatu, Aha. jako když nám tam někdo začne postovat, já nevím, porno, nebo prostě nějaký naprosto obscénní věci, tak asi je taky normální to smutný. A jenom, pokud jsem si všiml, tak vám tam někdo nikdo ne, nepostuje. No a, tak možná čas o vás říkají, že jste kremloboti. E, a a září zásadě... jestli to spadá pod svobodu slova. Spadá, ale tohle to je čistě, že my to nechceme poslouchat opakovaně a zaplavilovat si diskuzi s normálními lidmi, kteří chtějí opravdu diskutovat. A to je prostě svoboda slova. Je to svoboda slova. Může ten člověk psát u sebe a my nikde nelobujeme za to, aby mu to někdo zakázal. Uh -huh. Ale prostě, když se chce bavit s náma, tak my se s ním nebudeme bavit, pokud se bude bavit takhle. To je. Uh, vadí vám z principu někdo? <sík> to, že někdo o vás píše. Kámo, to, to, mohlo mít dvě minuty to interview. To úplně tady vidět, jak to úplně zdechlo na tady tomhle tom. lidi taky tak je nervozní, jak si budeš dát timeout a spam, tak to je doslova data co 84. Ano je, Franky. Ano je. Vedu tady tenhle ten systém, tuhle tu komunitu a budu podnikat kroky k tomu, aby to bylo tady pro nás všechny kolektivně. To, že musí zařvat pár nepohodlných jedinců, je bohužel daň, kterou za to musím zaplatit. Jo, souhlasoval jen, když se mi to hodí. A tak jako já vím, jak to myslí, on prostě, on nechce, aby dostal von ban vyloženě od Facebooku. On chce, aby si to každý nastavil sám, tu svoji svobodu slova, aby prostě každý měl tu svoji vlastní hospůdku a tam si to vedl jak chtěl a lidi obecně, uh, že jim to nebude diktovat někdo z hůry, ale prostě surprise, bada, a celý náš stát je jedna velká hospůdka a když u nějakého jednoho stolu se tam lidi budou zhlukovat a bude jich tam čím dál víc a budou na jednu určitou třeba skupinu čím dál více nadávat, že to jsou čináci ty vole a podobně nebo na nějakým jiným způsobem šířit nenávist tak prostě je potřeba jim ten stůl rozdělat. Jo, a je důležitý si to pořád a pořád opakovat, že to, když se to nechalo něco takovýho uh, kvasit, tak z toho vznikl holokaust. Jo, prostě lidi v Německu si řekli, že Židí přinášejí HIV a že, že jim kradou prachy, ty vole, a že můžou za to, že jsme chudí. A co se stalo, ty vole, zavírali je do táborů a zabíjeli je tam plynem. Začali bojovat s celým světem o to, aby byl takhle celý svět. Takže rozhodně soubra slova ano, ale nemůžeme tolerovat ty, co jsou sami o sobě netolerantní. Použili to tak, člověk sám o sobě by měl mít právo na všechno a tak. Ale člověk je tvor nedokonalý, a podle mýho názoru, občas potřebuje usměrnit. Protože neví, co je pro něj samýho a hlavně pro jeho kolektiv pro společnost, ve který žije, je to nejlepší. Že jste, pardon za ten termín, ale nakonec i vy jste ho tady použili, že jste kremlobotě, že jdete na ruku Rusku? Vadí vám, tak to? jistě, že by to vadí. Jednak protože to není pravda, jednak protože to je prostě naprosto zástupný argument, protože ty lidi nemají argumenty o tom tématu. Jako v zásadě veškerá kritika na nás jsou kádrový posudky. A tam neexistuje, že jako Protože nikomu se do toho nechce, do té vlastně obhajoby omezování svobody slova, se nikomu nechce jít, tak se hledají zástupný problémy, kde se jako vymýšlí, že my to děláme z nějakých důvodů. To je hrozně zajímavá formule, jako, nebo spíš figura, jako že řeknete, že veškerá kritika, která na vás míří, jsou kádrové posytky. Jako, takhle to, jako, šumahem, no to tak mi řekněte. To zní úplně jako, když řekneš o někom, že je krém lobot, ať má jakýkoliv argument. Wow, herní se zdává dobře, Vávru poslouchej si, co dovzvíš aspoň. Já eh, a... bych nejradši využil novou feature, co teďka tady je na Twitchi, jmenuje se to Guest Star a dá mi to vyloženě možnost jedním klikem dostat kohokoliv z vás na svůj stream. Prostě klikne, pojí si s tím webku a mikrofon a instantně bude u mě na streamu do it, dáme diskuzi o tom, jak, je Vávra vzdělaný člověk. Já to udělám, ale až bude nějaký, nějaký jiný téma, tady by to bylo asi krátký, hele. A poslední Pavel streamu před banem. Ne, to je dobrý právě, protože jakýkoliv uživatel, co tam je, tak je to propojený s Twitchem a když on tam řekne nějakou p***ovinu, tak je to na jeho triko, on dostane ban, ne já. Já bych dostal ban jenom, kdybych si ho tam hrál na prsou. Je to jako, tak jako Předpokládám, že se tady o tom budeme bavit a můžete mi říct, jaké jsou důvody k tomu, aby se cenzurovalo. Mě by to moc, moc zajímalo, protože já si myslím, že příliš mnoho jich, jako opravdu jako v demokratické zemi našeho typu, není příliš důvodů užitečných k tomu, aby pro tu zemi, v aby téhle, se to dělo. V téhle pozici v žádném případě nebudu, abych obhajoval cenzuru. No a to je přesně ono, že nás lidi kritizují, že obhajujeme, obhaju, nebo takhle, bráníme cenzuře z toho důvodu, aby nepřátelé, můžou něco dělat. No, A já, to je já argument to proti nám. A to... teď jako se hledají důvody, jo. proč my to děláme. Jak, takže se neřeší, co děláme, ale říká se, proč to děláme. A kdo jsme samozřejmě. Takže jako, uh, Dobře, tak ještě můžeme řešit, jako, jakým způsobem to děláte. Uh, v principu uh, spadá pod svobodu slova to, když bude někdo lhát? Ne. Nebo respektive... Pokud je někde žalobce, který je schopen dokázat, že to je lež, a vyřeší se to u soudu nebo nějakou takovou formou, tak jistě je naprosto v pořádku, jak jsem říkal, že se ten člověk bude brát. To je jako v ideálním světě, že prostě by byl soudce schopný posoudit, jestli je to pravda nebo ne, a až potom by se to zakazovalo, ale reálně to trvá třeba dva roky a reálně někdy ta žaloba ani nevznikne. Jo. Mezitím už se ta informace šíří a lidi jenom kvůli tomu, že si v Rusku řekli, že to tady destabilizuje, aby ten režim víc naklonili východu, tak uh, si začnou mezi sebou šířit lži a mít názor na naší politickou situaci čistě jenom skrze brýle, který vlastně jsou postavený na něčem, co absolutně není pravda. Jo, nebo je vyloženě jinak podaný, než ve skutečnosti je. A než se naděješ, tak tady máš u vlády Okamuru, který, vole, bych se ani nedivil, kdyby od Putina dostával pravidelný kapesný za to, co dělá. A hodně případů bylo, kde byli podezřelí z toho, že mají vazby na Rusko. ...bránit a rozhodne o tom soud. Jestliže se ale tady, co se tady děje, lidi... Vlastně ako... se řekne, že lžou. Ako ty od Pavla, vtf, hold up, hold up. Jak ako ty od Pavla? Já jsem od Pavla nic nedostal. Škoda. Já jsem od Pavla dostal nejsledovanější podcast. Já si myslím, že to byla pro mě dostatečná motivace. Jako, kdyby, kdyby se mohl setkat a popovídat si s kandidátem na prezidenta, neudělal bys to zadarmo. Vlastně ty nejsi privilegovaný streamer. Ty nejsi zvyklý na to, že ti zaplatí, když si uprneš. Jako rozumím tomu, že to na vás způsobí, že jsem dostal zaplací, no ale jako určitě, kdyby si viděl toho člověka v té vole show, tak by si uznal, že to byl fakt příjemný člověk. A že bys pochopil, proč jsem to vzal i zadarmo. Ty jsi měl na Pavlovi 13 divákou. Ne, já myslím na YouTube. Na YouTube ten záznam má strašně hodně zlínutí. Třeba by si spolupráci s Warhorse, jo, samozřejmě, určitě. Jako Vávra má sice názory, které jsou úplně mimo mísu, jo, některý, ale přece nebudu kvůli tomu znevažovat celý jeho vývojářský studio. Kingdom Come Deliverance je dobrá hra a dokonce jsem ji propagoval na YouTuberingu. Já mám vyloženě Warhorse čepici z YouTuberingu, protože mě tam vybrali jako někoho, kdo si to zahraje předtím, než to vydají. Na stage. <laughs> Takže určitě kvůli tomu, jaký má Vavra názory, tak nebudu zdažovat celý studio. V žádným případě, ty vado, kdyby ho to nějak financovalo, což nevím ani, jak to teďka je, jo, protože myslím, že to studio prodali, tak možná, ale pořád jako není to tak, že by Vavra píchal děti nebo tak něco, nebo dělal něco uh, amorálního, nebo nelegálního, nebo nelegitimního jo, on má prostě jenom nějaký názory, ty názory se nezhodují s mýma, občas se nechápu, ale vzhledem k tomu, že jde o politiku, tak je to hodněkrát názor jenom o tom, jak by se měl řídit svět a to je většinou spojený s tím, jaký má kdo každej ideály, jo. Takže za to určitě, určitě jenom kvůli tomu bych neodmítl spolupráci s Warhorsem, ne, stoprocentně. Někdo bez jakékoliv zodpovědnosti řekne, že Uh, tohle je lež, to se nesmí říkat. To dělají ty Ne, no, korporace třeba. To, že? Tohle je lež, to se nesmí říkat. To dělá třeba jako sociální sítě, to dělají běžně. Jsou témata, za které vám instantně zmažu účet. A vlastně, jsou to soukromé jsou, firmy, které no, prostě. Hodně ano, ale dělají stovku věcí. To je koneč, ta špatně. petice pro ty, jo, jo, Já, to, já tomu uh, rozumím. No, uh, ale dělají zajmá... to i politici, že jo? Jsou prostě různí, jako to, co vláda vlastně teďka často dělá, dává doporučení, má Takže jako pre... kryt, kry, kry prebankinguje nějaký témata. A... v, principu... Bohužková výstraha, a to mám a mobil, mám úplně. A... <tějí> Což je? <tějí> to, co bylo? Bylo dobře na random. Ty já bych se chtěl kouknout na, ce na, celý video docela. Celé video zde. Za 149 korun za měsíc. no, tak.